Chcete si užít u moře, na přehradě či v bazénu opravdovou a nevšední zábavu? Chcete udělat radost svým dětem, sobě, ale i přátelům a známým? Vyzkoušejte naše podvodní skútry. S výkonem 300 W plují rychlostí až 5 km za hodinu a zvládnou to hravě jak s dítětem, tak i s dospělým, na jakékoliv vodní ploše. Jednoduché ovládání si velmi rychle osvojí i děti. Stačí jen stisknout jednu nebo obě páčky na řídítkách a již brázdíte vodní hladinu. Po jejich uvolnění se pak skútr automaticky zastaví. Uvnitř skútru je integrován plovák, který ho drží stále na hladině. Méně zdatným plavcům ale doporučujeme vždy používat ještě záchrannou vestu. Skútr je vybaven rovněž pojistkou proti přetížení, která ho automaticky zastaví. Na jedno nabití vnitřního akumulátoru, které trvá 6 hodin, s ním můžete plout až 40 minut. Dopřejte si pořádný kus zábavy, potěšte své děti či přátele u vody. Podvodní skútry čekají v naší půjčovně i na vás.